Čau s vámi lidi, já jsem Smrtonoš a vítejte u dalšího videa z Minecraftu nečekaně, protože tahle série se vám docela líbí, troufám si říct, doufám, že teď mi to nezačne to sledování klesat a tak dále a tak dále. A zase čumím jenom do nějakého šutru a nic nedělám, to by vás asi sralo, co? Aha, tak tam asi nejdu. Tak to asi počkám, než uloží. A ten creeper jako z něj nemám radost. Jako upřímně otevřít dveře a mít tam creeper, to není zrovna můj sen. No nevadí. Jasně, já kvůli němu skočím, přijdu o srdíčko a on odejde. Dobře, tak jo. Takže vůbec nemám plán, co dneska budu dělat. Vůbec nevím, ale mám docela plný inventář, co jsem měl teda dořešit, než jsem začal natáčet. Chyba. Uznávám moje. Jsem přemýšlel, jestli budu kultivovat tuhle vesničku. A nebo se na to vykašlu. Každopádně něco udělat musím, protože samozřejmě nový video. Tak přece jenom nebudu mluvit a nebudu tady sázet kytičky a tady sklízet řepu, no i když jídlo stejně potřeba, takže fuck off, já potřebuji jíst. A ty brambory opečení nejsou až tak špatně, jak jsem si myslel, takže rozhodně s nimi ještě plány mám. A na brambory koukám, že jde prase. Proto jsem ho asi nenalákal na jabko, to nevadí. Ano, bude se domku houba, protože proč ne, že jo? Ta země, respektive cesta, tahle ta je jako... A ty seš tady jako... Ty jsi někomu vzal dveře, okamžitě je vrať. Parchant. Komu si vzal dveře? O, ahoj. Jo. No, tak třeba se mi dá. Tohle se mi tak nelíbí. Nevím, jestli v tomhletom díle půjdu těžit a dávám tam timelapse, nebo... Nebo budu už stavit svůj barák. Nebo... Budu upravovat tuhle vesnici. Nebo další tři tečky. Já nevím. Jako tohle to upravovat, jako... Koukněte se na to, tady mám jeden barák a tady mám druhý. Jak to mám přes tři bloky skloubit dohromady? To... Jako kouzelník nejsem. Vidím to, že si udělám... barák. Nebo si aspoň tam nahoře udělám takový provizorní něco. Provizorní štáb, to asi nevím. Nevím jak to skloubit. Uvidíme. Až tam něco postavím, uvidím, jak to pojmenuju. Tebe už asi. Tebe tu zatím nechám. Tak jo, tak já se odstěhuju. Bylo mi tady s váma dobře. Ne, nebylo, furt máte jenom na mě keci a děláte To mě jako fakt nebaví. A mně se vypnul zvuk ve sluchátkách. Já to hraju úplně na němo. Neslyším ani sebe, ani tu hru, ani ten, jakože ani ten dash, ani ten niční blok, vůbec prostě nic. Mně se vypnul sluchátka. To asi není dobrý. A zatím tady žívá úplný blbosti. Jako, teďka další otázka. Chci mít věčně zasněžený hrad, když ho udělám tady. No, já nevím. My jsme docela vysoko, co? Nebo tady sněží, protože prostě sněží? Ne, to bude vysoko, to jsou hory. Já budu bydlet tady. Prostě si to tady nějak zkultivuju.
Tak zombíci už hořej v pekle, což je super. Zbavím se dalšího nepříjemného hmyzu, co mi tady bude dělat problém. Jestli já zaspůjdu dveřma a bude před nima creeper. Tak ne, dobrý, je to v cejku. Tak jo, už za chvilku se budu moct do prdele. Tak to jsem tu nečekl. No to si děláte prdel. No jasně, všude jsou. Úplně všude. Víte, že vás prostě nemám rád. Jste takový, má takovou výbušnou povahu a mě to prostě nebaví s váma. Tak. Tady budu mít svůj hrát. To bude úžasný. Jednou. Taky bych si už měl sehnat ovce, abych furt nemusel přespávat takhle debilně, přečkávat noce a už... Protože já nepřespávám, to je ten problém. Já přespávám noce tím, že ji nepřespávám. Já prostě čekám, až se rozední. A to mě prostě nebaví. Proto vám to tam vždycky jenom střihnu. Chtěl by to ovce. Že bych se trošku bál. Ovce! Tak přesně tebe jsem potřeboval. Já si neudělal nůžky. Takže na to půjdeme po staru. Hodně po staru. Tak jo, tenhle díl je víceméně jenom takový scháněcí, kde jsem schánil všemožný materiál a všechno možné, co by se mi mohlo hodit na ten můj hrad, po případě vesničku, kterou potom budu upravovat. Takže nemám odhad vůbec, jak tohle video zase bude dlouhý, takže buď bude až extrémně krátký, nebo bude až extrémně dlouhý. Podle toho, jak moc jsem šikovnej, tak se nikdy netrefím do takového toho normálu. Když chci udělat 15-minutový, udělám hodinový, protože se to vždycky nějak protáhne. Takže jo. Ale hlavní je, že už mám postel. Můžu přečkat noc tady nahoře a nemusím se furt vracet do té mý vesničky. A což
To je k nezaplacení. Tu posta jsem potřeboval už vážně, vážně hodně, protože vždycky čekat, než se rozední, to se mi fakt nechtělo. Teď tady jsem si udělal hodně pecí, protože budu tady dělat hrát. Kamenej samozřejmě. Z čeho jiného by taky měl by hrát, na což budu potřebovat hodně vypálenýho šutru. Kde je mu vypálený šutr? No, musím si nejdřív udělat uhlí, že jo? Takže ono jedno vede k druhému a já mám všeho nedostatek teďka. Já budu pálit sazeničky, protože těch je tady vždycky mraky. Dají se pálit i semínka? Nedají. To je taková škoda. A já vím, že ani předtím to nešlo, ale kdyby náhodou, bylo by to super. Takže já si tady nechám dělat uhlí. No a ještě jsem si chtěl vypálit nějaký jídlo. No. Tam ta vesnička je na pohled jako hezká, ale ty nerovnosti v terénu, ty mi budou ještě pít krev hodně dlouho. To budu muset ještě dořešit. Tady budu muset srovnat terén do jedné linie, aby tady nebyly jaký zuby. Pak to budu muset ohradit, udělat nádvoříčko. Ale nádvoříčko, taky malinký bude jenom. Bude někde tady, nebo tamhle. No nevím. Zatím nevím, uvidíme. Uvidíme. Takže já si tady dole udělám takovou plošinku, kde si budu moct pěstovat stromy, protože dřevo bude ještě hodně potřeba. Dřeva tady mám jako dost, když se rozhlídnete, ale já si chci udělat farmičku, protože takový jenom provizorní, prostě takový malinký, tu malou školku těch stromů. Protože tady chodit furt do toho lesa a kazit tyhle velký stromy, to se mi nelíbí. Já si hezky zasadím břízový, ty nerostou velký, ty stačí prostě jenom do řady dva bloky od sebe a je to v pohodě. Nebo čtyři vlastně bloky, na každé straně dva bloky. Myslím. Nejsem si úplně jistý. Uvidíme. No. Tady už mám plošinu, takže já bych si ještě jako takhle dodělal. Nijak takhle, plouč samozřejmě nechci. Takhle. Sloučem a jděte vítek vám. Já se tady snažím něco vybudovat. A vy mi to tady kazíte lůčema. Tak jo, tady to sedí. Tady to sedí. Tady ne. A opovaž se položit louč. Tak. A teď musím vymyslet nějaký schodiště. Jak to bude fungovat? Budou schody nahoru. To bylo to. Do prčic, takhle jsem to chtěl. Tak když si to jenom tak nasnačím, nyní nepotřebuju, tak tady furt, tady ještě bude můj hrad. Jakoby. Tohle dám samozřejmě pryč. Takže takhle nějak budou ty schody dolů. Doufám teda. No, tady to bude už asi jenom trůní sám. Tady je to moc malý na to, aby tu něco ještě bylo. No, nevím. Ještě něco budu muset vymyslet. No. Tak jo, to tady se bude vcházet, takže já to ještě. Jo. Možná ještě víc. A pak je tu louč, jo. Tato všechno zachrání. Tak a na tomhle budou schody. Mimochodem, furt mi můžete psát ty úkoly nebo zaměření, kam mám směřovat tuhle sérii, protože já ji můžu směrovat v podstatě jakýmkoliv směrem, takže je vlastně jenom na vás,
Jakým byste mě chtěli pošoupnout dál? Proč si to dávám zpátky do inventáře, s tím jdu těžit? Dobrá otázka. Takže já budu fakt rád za vaše názory na tuhle sérii, protože prostě mě to zajímá. Já budu rád. Vy asi budete taky rádi, když budu dělat to, co vy chcete, takže obě strany zvítězí. No. A já jsem si uvědomil, že já v tom inventu asi nemám vůbec žádný sazeničky těch bříz. Vůbec žádný. To jsem žádný nesebral, nebo tam nahoře v bedně bych mohl možná mít nějaký. Tenhle ten díl bude, dá se říct, trošku bohovně, protože tady víceméně jenom sbírám suroviny a upravuju terén. Ale i to je potřeba. A já se zase budu muset do té vesnice pro jídlo, protože mě už jako trošku dochází. Mám jako hromadu mrkví, ale z toho se člověk dost tak moc nenají. Takže zase si uděláme někdy jídlo do vesnice, i když se na ní nedá koukat, jak je divná. Tím chci říct, že o každou úroveň prostě jinak. O několik úrovní, o několik bloků vejš, o několik bloků níž, a to je potom fakt divný. A mě vadí, že tady uhlí. Chci vytěžit, ale tady bude podlaha, tady nechci těžit. Ach jo, co jsem chtěl? Zase jsem to zapomněl samozřejmě. Sazeníčky. Bříz. Nemám. Břízy nemám. A to je špatný, takže já budu muset sehnat břízy. Abych si tamhle mohl vysázet. A mám hlad. Možná ta návštěva té vesnice bude dřív, než jsem si myslel. Co tady? 5 šutrů, to teda moc není. Nic. 9 brambor. Pár uhlí, no. No. Já vám tam zase hodím timelapse a jdu na břízy. Pro tohle video s váma loučím, doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr, to, což vám nemusím říkat, vy přece všechno znáte a víte, co máte dělat. No a příště už se ukážeme, jak budu budovat první základy toho hradu, takže uděláme podlahu, uděláme stěny, udělám trošičku tu farmu na to dřevo, protože toho dřeva bude potřeba fakt hodně. Možná potom dělám nějakou tu farmu na zvířata tam v té vesnici. To všechno vidím do příštího dílu, takže železo s vámi a čau.